Dnešním tématem je doprava a orientace ve městě, případně v nějakém jiném prostoru, který si zvolíte. Například? Zo. Nebo nějaké rekreační středisko. Nebo park. Nebo příměstský park či lesopark. Nebo zámek či hrad. Zkrátka něco, kam můžete vyrazit a také od toho máte mapu, abychom ji mohli použít v hodině. Po zopakování předchozí látky potřebujeme naučit děti názvy dopravních prostředků. Napíšeme je v prvním pádě a připevníme obrázky na tabuli magnetem. Fráze jako například jedu autem, jedu autobusem už děti částečně znají, ale teď je potřeba, aby se všichni naučili všechny fráze. Nicméně teď můžeme individualizovat. Můžeme naučit dítě odpověď podle toho, čím skutečně do školy jezdí. V učebnici Levou zadní je na toto téma pěkné cvičení i s textem. Následují dvě cesty, kterými se můžeme vydat. S mladšími dětmi budeme opět tancovat, procvičovat a hrát hry, a s těmi staršími budeme naopak rozvíjet orientaci v prostoru a popis cesty. Každopádně můžeme s oběma skupinami potom vyrazit ven na výlet. Když se pustíme do popisu aktivit orientace v prostoru, popíšeme si teď jednu hru zaměřenou na procvičování těchto frází. Potřebujeme obrázky dopravních prostředků. Těmi vytyčíme trasu. Druhou věc lžičku a míček. Dítě musí jít po vytyčené trase a říkat: Jedu autobusem, jedu autobusem a až dojde k autu, jedu autem. Ale nesmí ten míček spadnout. A proč je tam ta lžička s míčkem? Kdybychom nechali děti lítat po třídě plnou rychlostí, tak se akorát zraní. Tohle je krásně zpomalí. Vraťme se nyní ale k těm starším. Můžeme například pracovat s mapou města, tu můžeme rozdat do lavice, řekneme, že to je mapa, a potom trénujeme dialog ve městě. Dobrý den, promiňte prosím, kde je bazén? Půjdete rovně a doprava. Nyní můžeme také zapojit téma dopravy a naučit děti odpovídat například na otázku, čím jedeš do zoo? Jedu jedničkou. Starším dětem v tuto chvíli můžeme také ukázat aplikace na vyhledávání městské hromadné dopravy. Ve městě můžete hrát na policajty, na ztracené děti, na turisty, cokoliv, co vás napadne. Nakonec ale určitě vyražte ven a procvičte si něco z toho, co jste se naučili také v terénu a dál rozšiřujte slovní zásobu.